Příběh o králičníkovi začíná v době, kdy země moravská neměla krále. Lidé toužili po vladaři, který by byl moudrý a ke všem lidem spravedlivý. Kde však takového krále vzít? Páni, kteří měli krále vybrat, mysleli jen na jednoho muže. Tím mužem byl pan Věnek z hradu Chropína na Přerovsku. Pan Věnek byl po celé Moravě známý jako člověk, který je ke svým poddaným vlídný a spravedlivý. Jeho hospodářství skvétalo a lidem, kteří mu podléhali, se dařilo dobře. Když Zemané pana Věnka požádali, aby usedl na trůn, pán Chropína se stanovil podmínku, že dříve, než se ujme vladařských povinností, projede si moravskou zemi, aby poznal, jak lidé žijí. Jsem smutná, že mě tu, Věnku, necháš o samotě. Netrap se, má milá, brzy se vrátím, budu spěchat do toho vědět, že se těším na tebe. Uznej, že musím poznat zemi, kterou mám spravovat. I když je pravda to, co říkáš, přesto mám strach. Vzácná paní, uvědomte si, že všichni chtějí vládu pana Věnka proto, aby se v naší zemi žilo lépe. Jenže změnit život v celé zemi nebude snadné. Žijí zde lidé dobří i zlí a na tom nikdo nic nezmění. Přes obavy své ženy se pan Věnek s družinou vydal na cestu. Projížděli moravskou zemí, zavítali do severních hor i na úrodná polejdu. Cestovali už 3 měsíce a pán Chropína stále poznával zemi, kterou měl spravovat. Všude, kde se zastavili, byly pro budoucího krále připraveny nákladné hostiny, končící hlučnými radovánkami. Při dobrém jídle a pití slyšel pan Věnek jen samou chválu a pochlebování. A jak plynuli dny, pan Věnek si začal myslet, že mu ta chvála právě náleží. Sám si, pane Věnku, poznal, jak se tě lidé váží. Znáš ti všechno dobré a už teď si žiješ jako velký vladař. Vždy jsem také sklouslo, že sotva na plně blazu. Každé ráno mám to tíhost jen těžkou hlavu. Pane, měli bychom se vrátit domů, na Chropíně se určitě dějí radostné věci. Co by se dělo, svatavé? Král však musí být tam, kde se něco děje, a ne se schovávat na zastrčeném hradě. Takhle nemluv, pane Vendo, dobře víš, že královna se těší na dítě a netrpělivě vyčkává na svého muže. A dost! Skončeme ty řeči, když jsme na zpáteční cestě. A nemyslím si, pane Vendo, že Chropíne zastrčená díra. Za chvíli z něj udělám sídlo krále. Když se na Chropíně dozvěděli, že se pán Věnek vrací, přichystali mu slavnostní uvítání. Jakmile se pan Věnek objevil na hradu, jeho žena mu padla kolem krku, plakala radostí a doufala, že se na Chropíně bude žít stejně dobře, jako se žilo dříve. Jenže pan Věnek se změnil, hospodářství ho přestalo zajímat. Chtěl žít jako velký vladař a proto každou noc pokázal okázalé hony. Každou noc se pak na Chropíně hodoval a halas byl slyšet do dalekého okolí. Žena pana Věnka tohle všechno viděla a byla den ze dne smutnější. Hej, sklepníku, spíš nebo co? Dokud král neusne, musí mít všichni vzhůru. Ach, krále, dnešní noc byla znamenitá, i kejtníři byli znamenití. Lahůdky, vína, hudebníci, kejklíře, to všecko stojí hříšné peníze. Pokladnice se pomalu prázdní. Co to slyším? Já, král, se mám bavit o penězích. Od čeho jsou daně? Má země bohatá. Daně jsme zvýšili, ale sedláci křičí, že už víc platit nemohou. Tak je trochu přitlačte. Dobře, vím, že mají sýpky plné obily. A poté se mě vysmívají, když nezaplatí, tak jim pro jistotu nařešte. Jen aby lidem nedošla trpělivost, mohli by se zbouřit. Boja si ukážou, koho mají poslouchat. Tak to šlo noc co noc. Celý hrad se bavil, jenom žena pana Věnka ne. Mnohé noci proplakala v ústraní. Doba, kdy se jí mělo narodit dítě, se blížila. Nešťastná paní se tady rozhodla, řekne panu Věnkovi pravdu do očí.
jsem já, tvá žena, musím s tebou mluvit. Už zase, co chceš? Věku, zvykle se slyšet jen samou chválu pochlebníků, který se kolem tebe jenom točí. Pravdu se od nich nedozvíš, tu ti povím já. Budeš královnou, co víc chceš? Nic, vůbec nic. Chci jen, aby si byl jako dříve, laskavý a hodný. Já tomu rozumím. Chceš, aby tančil, jako ty pískáš? Kdybys věděl, jak ráda bych tě poslouchala, to bys musel vyhnat nejdřív ty podlézavé, který s tebou pí po nocích. Jsou to čišní lidé. Jak nečišní? Chválí tě, protože máš peníze. Třeba nevidíš, že se ty každý bojí. Přemohla tě pícha, věku, pamatuj se, pro Boha tě prosím. A dost, to se dovolala příliš. Nepřestanu, dokud nedostaneš rozum. I na naše dítě se neohlížíš, pravdě jsi hluchý. Ven, ztrat se mě z očí, nebo se neznám. Co pak jsi zešílel? Stráže, dovejde s ní. Ale stráže, jako by se do země propadly. Rozezlený pán Věne se tedy vydal za ženou sám. Byl však pomalý a za chvíli ji ztratil z dohledu. Nešťastná žena proběhla hraní bránou, viděla jako smyslu zbavená. Za chvíli se ocitla u lánu ječmene. Unavená a rozrušená ulehla mezi klasy. Tam se jí na večer narodil synáček. Pán se po neúspěšném pronásledování zcela změnil. Začal vyhledávat samotu a posílal své lidi na všechny strany, aby jeho ženu našli. Vše bylo však marné a jednoho dne ples narazil na poustevníka. Hej, poustevníku, neslyšel jsi o ženě, která v ječmenem poli porodila dítě? Pozdě lituješ, pane, k čemu je ti bohatství a nádhera, když jsi ztratil to nejcennější. A protože se moc provinil, nikdy svou ženu ani dítě nenajdeš. Tvůj syn se stane králem Moravy, a to slavným králem. Jak tebe lidé proklínají, tak jeho budou milovat. Jdi a čin pokání. Zvrcen se pán Věnek vrátil na svůj hrad. Zbytek dní dožíval v žalu. Ten se postupem času stupňoval, až sám jeho tíhu neunesl. A sáhl se na život. Když král ječmínek povyrostl, objevoval se čas od času na různých místech moravské země. Vznikl tak dojem, že všude a nikde. Jsme rádi, že tě máme, ječmínku, ale doufáme, že po tvé pomoci nebude nikdy třeba, říkají lidé.